super. A teď. Mrtvé oči nevidí, umírat přírodu. Mrtvé oči nevidí, umírat přírodu. Dobrý, tak ještě. Ne, koukejte, že počítám. Teď jste zpívali pěkně. Alčo, taky, přidej trošku na to hlase, Kristýnka je nádherně slyšet. Ty ještě přidej víc. Zakřič, mrtvé oči nevidí, zakřič to. Nestyď se, Alčo, tady. Mám všechny vyhnat ven. Jdem, pojďme. Tak jde, ale Kristý, vždycky koukejte, ukazuju třikrát, takže vždycky, když ukazuju, tak mrtvé oči furt musíte říkat. Proto to dělám kvůli vám, jo, tak jdem. Super. Mrtvé oči nevidí, umírat přírodu, mrtvé oči nevidí, umírat přírodu, mrtvé oči nevidí, umírat přírodu. Krásný, tak to bylo hezký. Koukejte vždycky, jo? Bude to třikrát dokola, já vždycky ukazuju, jo? Tak počítat. Super, Aličko, taky už jsi slyšet, jestli tě to nebaví. Ale baví, nechý, prosím tě. Nechý, děti to jde dobře. Ale děti to jde dobře teďko. Je to super, jedem. Dobrý, výborný, Alčo, náhodou ti to jde. Mrtvé oči nevidí, umírat přírodu. Mrtvé oči nevidí, umírat přírodu. Mrtvé oči nevidí, umírat přírodu. Tak se to je.